Čili pojďme se podívat na některé základní principy, kterými se tento program a tento nástroj na podporu českého exportu liší od jiných nástrojů. Vy víte, že česká velvyslanectví, české generální konzuláty a zahraniční kanceláře agentury Czech Trade v zahraničí nabízejí takzvané individuální služby v rámci jednotné kontaktní, v rámci jednotného kontaktního centra a v rámci jednotné sítě na podporu zahraničního obchodu a exportu. K tomuto nástroji nyní přibývá tedy nástroj PROPEA, program PROPEA, který se liší právě tím, že by se mělo jednat o služby s cílem o trvalejší etablování českých firem na daných zahraničních trzích. Čili nikoliv již o nějaké jednorázové obchodní případy, ale mělo by jít spíše o zakládání poboček, ať už obchodních zastoupení, nebo dokonce zakládání jednotek, které se budou věnovat výrobě nebo poskytování služeb na daném trhu pro dané zákazníky v zahraničí.